Já vás srdečně vítám u dnešního živého vysílání, které je na téma čtyři účinné afirmace, které prohlubují sebelásku. V dnešním živém vysílání jsem zvolila záměrně téma, které se týká skládání vaší nástěnky vizí, takže pokud máte chuť nebo pokud máte tendenci si pro letošní rok dát dokupy nástěnku vizí a pokud ji třeba ještě nemáte hotovou, tak se vám tyto čtyři afirmace, které probereme z vícero úhlů, budou hodit, protože jsou velmi důležité jak v tématu sebeláska, tak i v tématu osobní rozvoj vůbec. Takže já vás srdečně vítám u dnešního živého vysílání. Počkám, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte a začneme hned s těmi konkrétními čtyřmi afirmacemi, které mají obrovský potenciál váš život zlepšit, pokud je uchopíte správným způsobem. Takže první afirmace, která má potenciál zprospěšnit skrze vaše myšlenky a pocity váš život zní: miluju se tak, jak stojím. Je to velmi důležité, protože my většinou na sobě hledáme chyby a hledáme na sobě to, co chceme změnit. To znamená, že naší pozornost koncentrujeme na to, co není z našeho pohledu úplně pozitivní nebo úplně v pořádku. Neustále jakoby bagatelizujeme naše dobré vlastnosti a naopak zveličujeme to, co se nám na nás nelíbí. Ale láska k sobě sama je extrémně důležitá, protože bez sebelásky nebudete schopni nikomu dávat plnohodnotnou lásku, protože láska je o tom, že uspokojujete potřeby někoho jiného. A sebeláska je o tom, že kladete důraz i na potřeby svoje. A jedno bez druhého plnohodnotně zkrátka nemůže fungovat. Druhá afirmace, která je v tomto tématu hodně důležitá, zní: vztahy můj život zkvalitňují. To znamená, pokud máte kolem sebe vztahy, které jsou plné sporů, které jsou plné hádek, nedej bože násilí, které jsou plné nepříjemných pocitů, negací, věčného dohadování a tak dále, prosím vás, eliminujte je. Zamyslete se nad tím, jestli opravdu chcete svůj život vytvářet v energii těchto vztahů, protože ti lidé, které máte ve vašem nejužším okruhu, ve vašem nejbližším okolí, zcela zásadním způsobem ovlivňují váš život, vaše energetické pole. To znamená, pokud chcete žít plnohodnotný život, pokud chcete nalézt štěstí ve vašem životě, měli byste kolem sebe mít vztahy, které váš život posouvají dopředu, které ho zkvalitňují, které ho naplňují. Netvrdím, že každý vztah musí být pouze o tomto, ale rozhodně by tam neměly převažovat žádné negativní emoce. Mělo by tam být spíš takové flow nebo energie té sounáležitosti, energie komunikace, dialogů. Měly by vás tyto vztahy motivovat a posouvat, pokud jste na cestě k nějakému cíli. Naopak by vás neměli tahat za nohu zpátky, neměli by vás tyto lidé ponižovat, zesměšňovat, neměli by vás jakoby držet před tou startovní čárou, protože oni sami nejsou schopni z té startovní čáry udělat ten první krok. A je to opravdu podstatné a my to většinou hodně podceňujeme a myslíme si, že když budeme my relativně v pohodě, nebo si budeme říkat, že se nás to moc netýká, že to tak bude, ale opak je pravdou. Ty lidé, které prostě kolem sebe máte, zásadně ovlivňují to, jak vy se cítíte, ať chcete nebo nechcete. Takže pěstujte kolem sebe prospěšné vztahy a eliminujte ty, které prospěšné nejsou, protože váš život činí horším. Afirmace číslo 3 zní: cením si toho, co již mám. Taky velmi důležitá myšlenka, protože ve chvíli, kdy za něčím směřujeme nebo chceme něco změnit,
tak je to většinou v bodě, ve kterém se nám nelíbí. To znamená, kdy se nám zdá, že náš život za nic nestojí, že naše vztahy za nic nestojí, že to, co umíme, za nic nestojí a tak dále. Zkrátka máme pocit, že jsme na tom špatně a proto bychom měli něco změnit. I v této chvíli, kdy budete vlastně začínat tu vaši cestu, která povede k vašemu naplněnému snu anebo úspěchu, je podstatné a důležité si uvědomit, co již máme, čeho si můžeme cenit. To znamená, zamyslete se s vděčností nad tím, co opravdu ve vašem životě funguje, zamyslete se nad tím, co umíte, co se vám povedlo, co se vám daří, co nějakým způsobem je to, v čem jste se zlepšili, a oceňte to s vděčností sobě vlastní, protože pokud neumíte ocenit to, co máte, tak se nedostanete do té energie, kterou potřebujete k záměrnému vytváření vašeho scénáře, k tomu novému vysněnému životu. Afirmace poslední číslo 4 zní: čerpám z minulosti dobro. Když se řekne minulost, tak je jasné, že to jsou věci, které již byly, to znamená, teď už nejsou a ve stejné kvalitě nikdy nebudou. Můžou být lepší, můžou být horší, ale nemůžou být stejné, protože se všechno kolem nás neustále mění a neustále vyvíjí. Čerpat z minulosti dobro je extrémně důležité, protože pokud minulost používáte jako studnici, kde se hrabete ve vašich chybách, ve vašich zaváháních, ve vašich strasích, ve vašich obavách a tak dále, tak vám to opět stahuje energii do toho mrtvého bodu a nebudete schopni tvořit nic, co má ten prospěšný základ. Používejte minulost naopak jako archiv toho, co se vám povedlo, archiv okamžiků, které pak můžete používat ve vizualizacích, kdy jste se cítili naplnění a šťastní. A to ostatní, to, co se vám tam nelíbilo a to, co berete jako vaše zásadní životní chyby, berte jako zkoušky, ze kterých máte obrovskou zkušenost, protože od toho naše chyby jsou a od toho jsme lidé, abychom nějakým způsobem se přes naše pochybení a přes naše chyby posouvali neustále dopředu. Takže ještě jednou shrnutí. První teze: miluji se tak, jak stojím. Druhá afirmační teze: vztahy můj život zkvalitňují. Opravdu se nad tím zamyslete, pokud tomu tak není, udělejte s tím něco. Třetí teze: cením si toho, co již mám. A čtvrtá teze: čerpám z minulosti dobro. Pokud tyto 4 afirmace zařadíte a nejenom do vašeho života tím, že se podle nich zařídíte, ale zařadíte i do vašich vizualizacích a také, až budete vytvářet nástěnku vizí, tak na ně nezapomenete, tak budou mít obrovský prospěšný dopad na vaši realitu, po které toužíte, kterou si přejete vytvořit. K tomuto záznamu dnešního živého vysílání vám dávám odkaz, kde si můžete zdarma stáhnout video o tvorbě nástěnky vizí, tak aby vám fungovala, protože je v tom určitá alchymie. Já jsem se docela dlouho v tom jakoby topila, než jsem se dobrala k výsledku, který opravdu z mé zkušenosti funguje. Takže pokud teprve budete vytvářet nástěnku vizí, tak si určitě video stáhněte, máte u toho i PDF-ko, abyste věděli, jak máte postupovat. A jinak již dneska tady na stránce Detoxikuj život najdete slíbený odkaz, kde se můžete zdarma registrovat na webinář, kde budeme 2 hodiny hovořit o zákonu přitažlivosti jako takovém. Povím vám moje osobní tipy, věci, které se mi staly, takové informace, které prostě vedou k tomu, že vám tento zákon funguje na té vědomé úrovni, a nejenom na té nevědomé úrovni, to znamená, že pak tvoříte to, co i nechcete. Takže já vám děkuji, že jste přišli na dnešní vysílání, mám z toho radost. Napište mi do komentářů, pokud máte jakýkoliv dotaz nebo jakoukoliv připomínku, jsem ráda, pokud mám od vás zpětnou vazbu a moc si toho cením. Mějte se krásně.